Krásný den, jsem ráda, že vás můžu přivítat u sledování Expresu Hradce Králové. Dnes navštívíme Bílou věž a podíváme se, jak to vypadá s hradeckým fotbalem. Začínáme. V roce 2015 prošla Bílá věž v Hradci Králové rozsáhlou rekonstrukcí. Po jejím znovuotevření ji jen za 3 měsíce navštívilo na 17 000 lidí. Po 5 letech věž přivítala 200 000 návštěvníka. Ve čtvrtek krátce po 11. hodině navštívila Bílou věž rodina Lebedova z Liberce. Nikdo ovšem netušil, že se jeden z nich stane 200 000 návštěvníkem a že pro ně bude připraveno menší překvapení. Já bych vám chtěla pogratulovat, ale jste náš zákazník číslo 200 000. Děkuju. My jedeme z dovolené zpátky, šli jsme se podívat do centra na věž a pak se půjdeme vykoupat v Hradci. Překvapená rodina neskrývala nadšení. Překvapení? Šok. Co ty? Taky šok. Ke svým vstupenkám dostali ještě tašku s upomínkovými předměty a pak si mohli do sytosti užívat krás hradeckého skvostu. Jakub Pavelka, televize V1. V loňském roce radnice přispěla částkou 11 milionů korun na novou palubovku v hale TJ Slavia. Rozsáhlé rekonstrukce ale vyžaduje celá budova, zejména její střecha. Město se nyní chystá investovat 482 tisíc korun bez DPH do provedení diagnostiky a posouzení střešní konstrukce, aby mohlo co nejdříve dojít k její samotné opravě. Ještě předtím by však radnice chtěla projednat s vedením oddílu převzetí objektu do svého majetku. Město podepsalo smlouvu se zhotovitelem lávky přes Labe u Aldisu. Stavební práce se zahájí na podzim příštího roku a magistrát chce na tento projekt čerpat dotaci v maximální možné výši až 91 milionů korun. Celá stavba přitom vyjde na téměř 134 milionů bez daně. Letní měsíce v Hradci Králové jsou téměř každý rok ve znamení stavebních úprav. Vedle oprav silnic a budování nových chodníků a rekonstrukcí škol ještě běží jedny z největších investičních akcí města. Zhruba v polovině září bude zahájena samotná stavba objektu odlehčovací služby v Honkově ulici a na Pouchově se staví nová sportovní hala a začátkem září se dokončí hasičská zbrojnice v Plotištích. Ze stadionu v Hradeckých Kuklenách se na nějaký čas vytratil dospělý fotbal. Pro sezónu 2020 až 2021 se ho rozhodli vrátit zpět na místní trávník. Historie fotbalu v Kuklenách se datuje až do roku 1901. Během těchto let se zde vystřídalo hned několik klubů a FC Olympia se na tomto místě drží nejdéle. Poslední roky tady fanoušci mohli navštívit pouze mládežnický fotbal. Po postupu do druhé ligy v roce 2017 se totiž část A mužstva přestěhovala do Prahy kvůli nevyhovujícímu stadionu. Do Kuklen se tedy nyní vrací nově poskládaný tým. V nadcházejícím ročníku budeme hrát krajský přebor. Cíle jsou vzhledem ke kvalitě kádru zcela jasné. Rádi bychom se pokusili o postup do divize a proto v tuhle chvíli děláme samozřejmě naše maximum. Vedení sestavilo tým tak, aby v něm bylo zastoupení jak mladých hráčů, tak i těch zkušenějších, kteří jim mají co předat. Zkušenější A mužstvo je v podstatě vytvořené z mládeže, Olympie, vlastně z dorostu. Jsou tam někteří jiní mladí hráči, kteří přišli z jiných oddílů a doplnili jsme je teď v létě zkušenými fotbalisty s prvoligovými zkušenostmi. Po startu sezóny se návštěvníci mohou těšit i na doprovodný program, který si pro ně vedení klubu chystá. Tereza Karanská, televize V1. A reportáží z fotbalového stadionu už se s vámi rozloučím. Mějte se krásně a brzy opět na viděnou.